hospodina. Plzeňský ponocný Zdeněk Zajíček, který je v adventní čas už pár let součástí předvánoční atmosféry na náměstí Republiky, přináší do svého vystoupení stále něco nového a aktuálně reaguje na to, co se právě děje. Poradí i s výběrem vánočních dárků. Pro manželku, pro milenku. Nakupujte medovinku. Ať mají holky kocovinku. Já mám z toho obrovskou radost, protože jsem jediný v Plzni. Líbí se mě tady chodit mezi těma lidma, dívat se na to, jak mají rozářené obličeje, jak na náměstí nakupují, jak si užívají vánoční atmosféru a vánoční plzeňské trhy. Ponocný už jako povolání zaniklo, v minulosti byl v podstatě takový noční hlídač pořádku, dokonce varoval před možným nebezpečím. Zdeněk Zajíček se přiznal, že inspirací při troubení mu jsou sami Plzeňané. Často čerpá z toho, co kolem sebe vidí a slyší, ba dokonce mu prý lidé svým způsobem napovídají. Dokonce mají i o víkendech nějaká přání, které raději neříkám, protože to nepatří uším všem, ale některé se dají říct. Víš vůbec, kdo je ponocný? No, tak jako trošku jo, ale jako abych to úplně přesně viděla, to zas ne. No. Já ho teda úplně neznám, ale přijde mi takový srandovní, hezký. Ponocní jsou dnes spíše turistickou atrakcí. Například v Domažlicích můžete ponocného potkat kromě adventní doby také na chodských slavnostech. Roman Holub zpívá to, co slyšeli v Domažlicích lidé od ponocného ještě v 19. století. A vod byla šestá hodina, chvála Otci nebeskému, i jeho synu milému, a taky duchu svatému, zdrava se Mario. A ještě domažlický ponocný nabízí zajímavý bonus, které se podaří sfouknout světlo v jeho lucerně, do roka se přivdá. Tak posuďte, milé dámy, zda je to výhra či nikoli. Pro Plzeň TV, Marcela Durasová.